Všichni vás zdravím u dnešního videa. Dneska je 22. a další video by mělo být nějak 25-26, to znamená až po Vánocích, takže jenom v rychlosti užijte si Vánoce v pohodě, v klidu, bez stresu s lidma, které máte rádi a snažte se řešit nesmysly. Já mám pocit, že na Vánoce je takový obrovský tlak toho, že všechno musí být super a aby to bylo co nejlepší a jídlo, aby bylo super a abyste byli co nejmilejší k ostatním, aby bylo všude uklizeno a já nevím prostě co všechno, dárky a tak. Takže potom to způsobuje naopak to, že když se objeví nějaký malý zádrhel, tak najednou je z toho obrovitánský problém a lidi jsou takový podráždění a přecitlivělí a zbytečně stresují kvůli maličkostem a nesmyslům, které by normálně ani neřešili, takže nenechte se vyvést z míry a užijte si šťastný a veselý. Tak a k dnešnímu videu. Já už dřív jsem natáčela vlastně tady tenhle ten formát, akorát ne koupelně, ale o kuchyni a dneska vám nabídnu dalších 10 možností, jak ušetřit odpad. To, co pro vás bude fungovat, můžete zkusit, bude to super. To, co nebude, nevadí. Jestli máte nějaké vaše tipy, něco, co tady nezmíním, tak budu moc ráda, když se mnou a s ostatníma dole v komentářích podělíte. Největší množství odpadu ze sprchy, z vany a tak dále, které vzniká, tak to jsou klasicky obaly od sprchových gelů. Já si pamatuju, že když jsme byli malí, tak jsme používali klasická mýdla a potom, když přišlo tekuté mýdlo a samozřejmě máte spoustu vůní a spoustu barev a já nevím čeho všeho, tak jsme všichni začali používat tekuté, ale jestli se chcete zbavit tady tohle toho, kupujte klasická. Je spousta, ale jako fakt spousta českých značek, které se na mýdla zaměřují a tady tohle třeba konkrétně je mrkvové, mělo by být vhodné i pro suší pokožku, takže i podle toho, jakou vlastní kůži máte, si můžete vybrat. A pokud vám tohleto přijde jako nuda, tak i spousta značek, třeba mi napadá Almara Soap, já vám tady hodím fotku, kde prostě ty mýdla vypadají tak strašně krásně a barevně a vůňavě a já nevím co všechno. Takže opravdu to nemusí vypadat jenom takhle, jestli vás to úplně neuspokojuje. No a takováhle klasická mýdla většinou koupíte v kartonové krabičce, v papírovém obalu, a nebo pokud máte třeba nějaký bezobalový obchod nebo přírodní drogerku, tak tam častokrát bývají takhle mýdla, nebo i vlaši možná, asi určitě, můžete koupit úplně bez obalu do vlastní krabičky, takže vlastně vůbec nic nebudete muset vyhazovat, tohle to spotřebujete a nic vám nezůstane. Úplně stejně, ale možná, že by vás to některé nenapadlo, můžete nahradit i šampon. Já vám tady ukazuju můj docela oblíbený od Biofečně Toskány, zrovna tenhle ten je super, škoda, že teda je v plastu. Co bych možná akorát mohla zmínit v rychlosti je, že některé značky dneska využívají toho, že vlastně ty svoje obaly, které používají, vyrábí ze 100% recyklovaného plastu, takže to je určitě lepší než nic, ale kdyby i tak jste se toho chtěli zbavit, tak zrovna u toho šamponu máte možnost třeba šampuku, nebo jsou i různá mýdla na vlasy, není to to samé, tady s tímhle tím já nemám zkušenost, vím, že se to musí nějak oplachovat vodou s octem, nevím. Já tady mám vyzkoušený jenom tuhý šampon, šampuk od Navia. Myslím, že se teď jmenuji jinak, já vám to tady hodím, ale dám vám dolů odkaz na přírodno, odkud vlastně tady tenhle ten šampon mám. Používá se strašně jednoduše, tohle je verze Moringa, ale mají jich spoustu, už jsem o něm mluvila několikrát a prodává se v papírové krabičce, takže zase z toho nebudete mít tady tuhle tu plastovou věc. A prosím vás, ještě tady vlastně k těmhle plastovým obalům ohledně sprcháčů a šamponů. Pokud se nechcete zbavit tady těchto tekutých věcí, tekutých mídel, tak máte i možnost buď nakupovat stáčnou drogerii přímo třeba bez obalových obchodů, nebo možná jste si i všimli, že nově DM-ko i nějak z části Rossmann začíná tuhletu možnost nabízet. U Rossmannu jsem slyšela hodně takové rozporuplné reakce na to, jakou kosmetiku tam vlastně nabízejí takhle, ale nějakým způsobem už můžete nakupovat i takhle stáčnou drogerii, jo. Spíš bych být váma šla teda do bezobalu a tam teda se poptala a můžete si nakupovat do vlastní nádobky. Zároveň takhle samozřejmě můžete nakupovat i prací, gely a takové různé produkty. Potom tady máme otázku holení. Já jsem už před časem natáčela video o téhleté věci, o klasickém holicím strojku. Tenhle je celokovový a vevnitř má vlastně žiletku, vy to odšroubujete, vy dáte žiletku, dáte tam novou, takže vlastně jediný odpad, který z toho je, tak je ta žiletka jako taková a samozřejmě krabička, ve které ty žiletky koupíte, která je z papíru, takže úplně super. Vychází to velmi levně, mimochodem používání tady tohle toho strojku a tady toho systému. Můžu vám to vřele doporučit, já třeba to používám na nohy a na podpaží a tak, ale je pravda, že do některých míst bych se tady s tímhletím trochu bála, hlavně proto, že vlastně ta žiletka z části vykokuje i tady po stranách, takže vlastně ji máte ze všech stran a
pokud nebudete dostatečně opatrní, tak se můžete pořezat. Takže mám tady ještě jednu variantu, vím, že někdo prostě tady do toho fanda nebude, a to jsou holící strojky od značky Preserve. Tady tohleto plastový držátko je zase 100% recyklovaný plast, je to z použitých plastových kelímků na jogurty, myslím, to je vlastně jedno. No a dokupujete jenom tady tyhle ty hlavice, myslím, že mají 3 břité, tohleto je 5břitý, zatím jsem ho použila asi 3x, ale zdá se mi fajn, uvidím teda, jaký to bude do budoucna. Co vás možná zaujme, je, že tady ta věc je relativně dost drahá. Samotný ten strojek, takhle jak to koupíte s tou jednou hlavicí, stojí 340 nebo tak něco a potom náhradní hlavice, kde máte 4, stojí 400, což fakt se mi zdá jako docela dost, když to srovnáte třeba s Gillette a s různýma značkama z drogerky. Ale jak jsem se k tomu postavila já, nejen, že tady tohleto je recyklovaný a že to je fajn, ale chci dávat peníze někomu, kdo se aspoň trochu zajímá o životní prostředí, což třeba značka Gillette vůbec nedělá. Mimochodem tady tohleto má HCS certifikát, co by vás možná taky nenapadlo, když vlastně i holicí strojky nebo jakoby ty komponenty, jak to říct, třeba jak tam máte ty zvlhčující pásky a máte v tom nějaké látky, tak je to, nebo může to být testováno na zvířatech. Pak tady máme zubní kartáčky, to si myslím, že je úplný základ a většina lidí, která se ani tak moc nezajímá, tak třeba má doma bambusový kartáček nebo třeba z bukového dřeva nebo něco. Já tady žádný takovýhle dřevěný na ukázku nemám, mám ho doma u rodičů, mám z DMK, jsem s ním spokojená, můžu vám hodit dolů klidně odkaz, podívejte se, stojí pár korun. Máte z toho odpad, ale ten rozdíl je v tom, že když to není plast, tak to jaksi má šanci se rozložit v přírodě, můžete to třeba hodit na kompost, nebo to můžete hodit do kamen, jestli máte třeba do krbu. A je to prostě pro tu přírodu mnohem šetrnější. No, já mám tady tenhle ten z Econey od značky Tio. Za prvé je fajn, že vlastně vy dokupujete jenom ty hlavice a tohleto držátko vám zůstává. Já jsem si teď nedávno kupovala nové, tak vám můžu ukázat, jak to vypadá. Takhle si vlastně kupujete sadu po dvou. Mají dokonce i 2 tvrdosti, já mám ten, teď to tam zase nedám zpátky, já mám ty měkčí, mají i různé barvy, kdybyste třeba chtěli. Jako jediná dostupná značka jsou vyrobeny ze 100% obnovitelných zdrojů, včetně svých štětinek, z cukrové třtiny, dřevěných vláken a ricinového oleje, takže totální bomba. Prostě žádná část tady toho kartáčku není z plastu. Nebojte se toho, já jsem dřív používala Curaproxy, a tohle to má taky asi 2,5 milionu štětinek, tolik asi ne, ale hodně, takže reálně tam nevidím nějaký zásadní rozdíl. U dentální hygieny ještě posečkáme. Potom vám tady neukážu, ale máte možnost, třeba teď v DMku jsem si všimla, že značka, která prodává bambusové mezizubní kartáčky, že prostě je to držátko není z plastu, ale z bambusu, což je fajn. Já jsem je už dřív někde jako hledala na internetu a teď jsou mé drogerce, takže to je super palec nahoru. Akorát, co mě vadí, je, že oni jsou takové klasické, že máte bambusové držátko a z toho jde ten drátek, na kterém jsou štětinky. Já sama používám mezizubní kartáčky, které vlastně mají další rukojeť a jsou takhle jako do pravého úhlu. Rozumíte mi, že se tím lépe všude dostanete než s těma klasickýma, takže tohle pro mě asi úplně nebude, ale můžete se na to třeba podívat, zase odkaz vám hodím dolů. A potom máte další věc, kde ušetřit odpad, a to je zubní nit. Já mám tady konkrétně od Jony, což je česká značka, zase vám dolů hodím odkaz. A za prvé je to ve skle s kovovým vrškem, a vlastně ta nit je veganská, je vyrobená z bambusového uhlí a je recyklovatelná. S tím, že tohle je takový jako startovací kit, nebo jak to říct, že si to můžete koupit dohromady, ale potom můžete dokupovat už jenom samostatně tu nit zvlášť, takže nebudete muset kupovat k tomu prostě žádnou plastovou krabičku nebo něco takového, což si myslím, že je super. Spousta, ale velká spousta odpadů u nás holek vzniká u odličování, když používáte takové ty klasické jednorázové odličovací bavlněné tamponky. Já jsem to taky kdysi dělala a teď jsem strašně ráda, že jsem přišla už před jako delší dobu a vůbec mi ty klasické nechybí na bambusové, bavlněné nebo máte spoustu materiálů. Hele, sorry, tenhle ten je špinavý, protože jsem zjistila vtipně zrovna dneska, že všechny mám v pračce a teď mám asi 20. Musím rychle vyprat. Jsou super, jsou měkoučké, používáte je úplně klasicky jako jakýkoliv jiný odličovací tamponek, akorát s tím rozdílem, že to potom hodíte do pračky s dalším oblečením a používáte dále a dále a dále a dále. Je toho tuna na fléru, já jsem si myslím kupovala z Econey, ale dneska to dělá kde kdo a všimla jsem si, že jsou i třeba v DMku, takže si vůbec nechcete objednávat z internetu, tak můžete zajít tam. Taky samozřejmě častokrát v těch různých přírodnějších bezobalových obchodech saženete, můžete si ušít, jestli jste šikovnější. Další možnost, kterou tady tak jako propašuju, i když jsem ji tady zmiňovala už xkrát,
tak je menstruační kalíšek nebo menstruační kalhotky nebo vůbec samozřejmě ušetření odpadu v podobě tamponů a vložek a tak dále, tak to je skvělý. Já jsem už o tom mluvila, jak říkám, hodněkrát, takže tady vám hodím někam videa. Podívejte se dál, vás s tím otravovat už nebudu. Potom mám tady tip ohledně deodorantu. Já jsem kdysi používala takový krystal, možná to znáte, já teď tady nemám nic, co bych vám ukázala a mě to třeba zase tak nesedlo, ale vím, že jsou lidi, kteří to mají rádi, takže to je jedna možnost, jak se trošku zbavit odpadu. A potom druhá možnost, která mě napadla, je, že si nakupujete vlastně jenom ty náplně. Já tady mám deodorant od značky Biorytme, což je teda česká značka. A já tady mám sice malou verzi, tohleto je 15 gramů, ale pokud si koupíte tu větší, 30 gramovou, tak potom na jejich stránkách a různě, kde se teda tato značka prodává, tak si můžete koupit už jenom tu náplň. To znamená, že budete mít jeden obal a do toho potom klasicky budete dokupovat a dokupovat a nebudete vždycky muset mít prostě tady z toho tenhle ten odpad. Potom jedna věc, kterou vám neukážu, protože ji sama nepoužívám, ale vím, že spousta lidí ano, tak to je, že se můžete zbavit takových těch klasických plastových houbiček, kterýma se prostě sprchujete a mydlíte se a takhle. Vykašlete se na to, je to prostě plast, nekupujte to. Místo toho, když už nutně potřebujete něčím se teda drbat a mydlit, tak existují různé takové kartáče do sprchy, které jsou ze dřeva a z bambusu nebo z nějakých kokosových vláken nebo aloe vera vláken a tak dále. Já vám hodím zase dolů nějaký odkaz, když něco dohledám. Dávejte si pozor, jo, taky spousta tady těch dřevních kartáčů je z dřeva, ale má štětiny z plastu, což není o tolik lepší varianta. Poslední tip jsem si ho nemohla odpustit. Je spousta věcí, které nemusíte kupovat, ale můžete je vyrobit. Ne jako, že byste nutně museli být machr na DIY a chtěli se spatlat s věcma, ale opravdu udělat si peeling z kávového logru nebo třeba z cukru nebo ze soli a z nějakého oleje je jako enormně jednoduchý, takže nemusíte všecko kupovat, můžete si to vyrobit doma z těch surovin, které máte a samozřejmě na tom ušetříte nějaký odpad. Samozřejmě ti, co jsou šikovnější a zručnější, tak si vyrábí i, nevím, zubní pasty a klasika, to je ještě taky jednoduchý, samozřejmě masky na vlasy a masky na obličeji a tak dále, ale jsou lidi, kteří si vyrábí třeba i šampóny a prací prášky a nevím co všechno a tady u toho všeho ušetříte nějaký odpad. Takže podívejte se na internetu, je 2,5 milionu všemožných návodů, jak si vyrobit balzám na rty, až třeba pudr na obličeji, jako třeba i dekorativku. Takže to bylo ode mě všechno, mějte se krásně a uvidíme se po Vánocích.